Teď. Tak čau, tady tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u pokračování minulého videa, což teda bylo, my jsme tady stavili tady ty dvě arény, každého pro jednoho, a teďka jsme se ještě tady po připojení, jsme si tady postavili takovýhle hradby, já jsem tady ještě přidal tady ty dveře na páčky, takže si tady můžete o tom přijít a Zakir mě mezi tím ještě poslal tady ten save, který je tam bez těch hradeb, a to si myslím, že vadit nebude, ne? Čili já si hodím Game Mode 0, ty máš? Jo. Ještě pouštím stopky. Jinak pořád je sobota 31. ledna a teď je 16:15 večer. Aha, nemám permission na použití. A už mám? Můžeš, maj. Můžu. Tak, kdo začne? Aby jsme se zabili. Jejka den. Tak co, kdo začne? Pisu, no tak. Tím svojím. Čigen. Tady tak ještě zjistit obtížnost, protože já tam mám připravený překvapení a na to by potřeba obtížnost. A nemat mě. Ještě si jeho prhrát by, ne? Ti dám ještě kreativ a... Albo nechceš hrát by? Asi už ne. Teď jsem to takové dobrý. Tak jo. Tak já jdem do svojho. Jaký? Cesty bočné tuto. Tak řekni, až budeš připravený začít. Mhm. Já si toto hodím na sebe. Já tež. Tuto... A luk jsem... Ještě luk si dám. Tak počkať. Já urobím ještě luk. Enchantím. Power 5. Punch 5. Flame 5. Infinity. Jedna postačí. A jdem ti ho hodit. Jo? Počkej. Mm-hmm. Já už jsem se tady vyzbrojil tím, co jsi mě tady dal. Co tam je? Tak to máš luk. Počkať. Budu potřebovat luk? To jsem ti ho hodil. A ještě je šíp nějaký, ne? Tak. Díky. Tak. Tak kdo z nás začne? Mám jít dělat první, tak nebo půjdeš ty? Najednou půjde? Tak to normálně naraz půjdeme. Tak jo, tak čekám u dveří. A ještě tak čekám tady u dveří u těch našich hradeb. Tak ho do svojej základně až. Survival si dám. Ještě ty potiony. Našlo to. Když si zoberím. Jasně. Tak. Tak jo. Tak můžeme jíst. Tak jo, tak já jdu. Jsem už je v říku. Ale počkej, to znamená, oproti sebe jdeme. Aha, počkej, tak já myslím, že si teďka připravíme každé nějaký věci, ne? Že si připravíme arény a každý ty arény projde, ne? No veď, ale to půjdeme do naraz a prostě musíme bránit ty diamanty, co jsme tam dali. Jako keby. Takže ty chod do svojho domčeku. Já do svojho ještě raz. Prasiatko. Tak počkej, jak to jsem tam špatně pochopil, protože já jsem myslel, že uděláme arény, že každý z nás bude muset projít tu od toho druhého, že třeba já budu muset projít tu tvoji a že já pak si na konci, když to dám, vyzvednu ty diamanty. Takhle já jsem to pochopil. No, tak to nevadí. Tak a v tom případě já tady mám jednu slabinu, ale to ti říkat nebudu. Takže můžeme. Tak jo. Připravený? No veď si hovoril, že už můžeme, no tak čo? Jo. Co? No jdeme. Tak jo. Kde budeme? U hradeb? No tak prostě oproti sebe můžeme střílet, bojovat prostě všetko. Počkej, tak. Co tady mám? Swiftness. Ty. Jež mate lidi vidí toho, jak prostě střílí. A vedle, vedle. No čo? Jaj, to je hajzu. Jo, trefil jsem se.
A kam máš to? Počkej, kabel lak, ty kabel lak, ty se sem minul. Hej, čo děti? No počkej. Holak. Teď jo teda. Počkej, kde ty máš fire aspect a já ne? Máš? Proč nehoříš? No tak proč nehoříš? What? Počkej, hoď mi. Mám fire aspect, no. Tak what? Jo, kvěčko. Trojka. Ale že jsi nechytnul prostě, ty mě vždycky chytneš a chytnu, ale když já tebe tak ne. Počkať. Štěra sharpness 5, knockback 5, far aspect 5. Máš? Jak jsem se uhol. Ježišmarja, to je má štěstí lidi. Jau, a je nehorý. Nehoříš právě, to mě právě udivuje. Prečo? Au. Au. Ale tak uberáš mi jako celkom dost. Jo, já to... To jsi nějaký tam popravdě ubral. Jo. To teď byl až seriózní lak. Hm? To se stalo na... To je nějaký xpečko. Ježiš dáma, já stojím a on se netrefí. Jo, počkat. Hej, ježiš to. Ne. Tak a potom to uděláme tak, jak jsem myslel já, že si prostě každý dobré projde arenu toho druhýho, ne? Dobře. Leď. Jaj. Au. Hej, jak si mohl trefit? Jsem čarovný. Já čarovný. Nejsme v čarovňáku. Škoda. Au, to je jak, jako dělko si ma hitou. No já tě mám na dálku, teď jsem stál někde dva bloky od tebe a pěkně odlítáváš daleko. Já teď jsem to nějak do něho odrazil, viděl jsi to? Kolik máš teďka sedíček? Au. Jo, jo. Pojď, sniper duel. Au. Taky se tě trefil? Ne. Kecáš, jsem viděl jak odlít. Počkej, ty mě trefíš a nějak odlítneš vždycky. No, bo ty máš na tom... Thorns. Aha, Thorns. Uí. A jaký tě to hitne? Kolik ti to ubere, když tě to hitne? A odlítneš. Počkej, kam to šíp zmizel? Kam ty šípy mizej? Hej, ty máš ves tak nějaký cheaty. Aspoň by se vždycky chytnu. Kde seš? Hej, to já jízo. Chci vidět, co tam máš zase za elektra. Speed a Strange. A jak to, že máš Strange a jenom Speed? Já jsem ti to tam dával. No a tady mám akorát Swiftness, 3 staky. Máš. Dík. Hej. Jsem koukal do inventáře, ty šmejde. Leď. Au. Leď. Prasa. Leď. Co bylo jako co? Ježiš, já jsem se ani na tebe nekoukal, stejně se netrefil, to já. To ty střílel na prase nebo na mě? Ale to první bylo stejně nejlepší. A já tě nemůžu vytnout, on je lak. Jebe holko, jeba. Já vím, že já tě nemůžu vytnout, pochop to. Jsi? Tyhle, teď jsem tě dobře odhodil. Aha, tu. Vedle, vedle, vedle. Au. Au. Kam jdeš? Co tu máme? Jedlo? To jsem já právě dám, že jsem myslel, že když budeš na tu obtížnost, že si to bude hodit. Do mě jde, co mi nepatří. Potom si to projdeme teraz, iba tak se budeme buchať. Neviditelný pán. Hej, to jsme dobře odlítli. Já jsem ti dačo rozbil helmu. Jo.
What? Jak to, že jsem umřel? Jde ti to tam naspäť, ty věci. Počkej, kde seš? Já jsem... Jo, tu seš. Vždy. Jdu. Si mal při sebe, Strange. Hlavně koukej na White Look. Aha, look. Tak. Kurde, ale ti se mě všechno už skoro rozbil. A kde mám třeba čistku? To jsem ti hodil. Počkej. Au, mě to taky ubralo ta teďka. He, neboj tě hlava, máš šíp v hlavě. Tu máš. Čestku nemáš? To ti dám nemám. Tiež. A ještě, tak prosím tě den, zase zapadá slunce. Au. Veď. Vedle, sakra. Au. Hezky jsem se trefil. To prasa byla nejlepší, já hádám se další. Hezky jsem se trefil. Strém po prasatách. A, tak proč to lítá ke mně? Mně žádný prasata nejsou. Ne. A ty jeba tam čo? Uj. Hej, ty máš takový štěstí, já se nemůžu trefit. Jo. Myslím, jak se tam teďka dal regeneration. Zase jsem ti dače rozbil. Nevím co, možná bodky, ty byly docela na mále. No, a hej, bodky. Au. Pojď. Jau. Pojď. Teda si dost daleko. Vážně, tak stůj. Říkám stůj. No ale přestřelil jsem tě, že zase tak daleko nejsem, že je možný mě trefit. Jo. Hej, daní fér, oni jsou lagy. Jo. Jak běhal do kolečka, jak jsem se jenom počkal. Zase. Že já už nemám skoro žádný brnění. Ne, tak počkej, jak teďka se to jdeme projít, ne? Dobré, jedem tam. Čekám u hradeb. A ještě ti zatím nevidím. Kde jsi? Tu. Nevidím. Když ona se koukala na druhou stranu. Hej. Nemám brnění. Ne, počkej, Kauš, bez blbosti si to jdeme projít, ne? Já jsem chtěl, ale počkej, aha, pozri, mám mu, hej. What? A pak kdo má cheaty? Počkej, a s rukou? Jej, to je proto, že mám ten Strange. Hej, to je hosté, prostě s rukou tě zabijem. Hej. Cheatre. Oh, jsi mi ubral bacha. Ne, počkej, to je teďka. Dobré. Odložíme a půjdeme se to projít, ne? Tak kdo jde první, ty nebo já? Tak já to jdem všechno nahát do lávy. OK, já u sebe nemám nic. Tak já. Ještě si vypím mlíko. Nie. To máš za ten Strange. Pomohl jsem ti, ne? Ne. Hej, to je hajzo, já se... Jak? Já musel spít mlíko. Hej, to je takový šmej. Chci řekl ty? Co? Chci řekl ty mu jako chodci paňku. A! A mám jsem se týdá vyvyhnul. Svor. Ať mám smrt. Goro, tady to svoji minulá tu Escape Magazine, what the fuck? No, je taky to čtu. Tak počkej, tak třeba já půjdu první, jo? Počkej, já tě vidím, že lítáš v bloku. A pak fakt kdo nemá cheaty, viď? Jej! Ježíš, má na té mama. No, můžu říct.
au, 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 au. Kto je lama? Kto je lama? Kto je lama? Kto je lama? No já nevím, kdo tady šitoval a chodil skrz bloky. To byl bug. Já dělám bug. Jseš bug. Já těba těž vidím teda s hlavou. Počkej, si to odfotím. No už to není, do prdele. To je jedno, naskač. Jsi nervózní, kurde, já bych se to tady dal. Tak počkej. Nedal by si to. Já jsem si to tam nejde za tě. Sejbí baterka, tak počkej. Ahoj. Hej, ty jsi dal fajn. Ne, nechod tam, ale ne, vážně nechod tam. Ne. Proč ne? Ne. Já vidím, prostě co tam je. Já vidím, co tam je. Tak si to preskač, ale. A tu máš moje věko. OK. Tak. Díky. To vyhodím. Už přestaň horieť. Ne, já jsem zobral s tomu dělou. Výborně. Tak jo, tak můžu? Ne, počkať. Slyším tady toho ptáčka, ale ptáčka, ne to pejra. Veskač ten parkour a do vody a stávať toto tu ti sasněm. A potom s tam prejdeš. Tak počkej. Já jsem ti pomohl. Gotta walked into the fire while fighting Mega Zekir. My jsme spolu bojovali. Mhm, já jsem po tebe hodil potion. Aha. Tu. Počkej. Tam. Hej, neházej to tam. Já bych jasný, co to je za potion, to je to instant damage. Mhm. Hezky, skočil jsem to. Tyba. Já jsem trfu do vody. Tak jsem tam. Au. Au. Hej, ty ne. Ne. Hej, to je cheater, lidi. Vidíte ho? Hej, tak to jsem tam dobře vyštral, jako. Hej, dobře ty. Dobře ty, tak to se mi líbilo. To je dobrý nápad s tou pastí tam dole. Ty vole. Jsi nervózní, jo. Au. Já dělám music magic. Jsi se netrafil do vody, tak jsem ti to vynahradil, aby si se okoupal. Já to si tam s tou dírou tam vrhne, ty to se píšem, mate. Lidi, vidíte ho, jaký to je šmejt? No do vodičky. Počkej. Paf. Dobrý, jsem tu. Tak já jdu dovnitř. Počkej, ještě ne. Co furt potřebuješ? Tady to se zbavím. Kde tak pojď. Můžu? Mhm. Je mi jasný, že tady se něco stane. No tak prejdi cesto. Já to věděl. Já myslel, že tam bude buď to ty jentíčko, nebo že se tam otevřou pysně, a mě to bylo naprosto jasný, že se tam stane. Tak teda to pre... Hej, ty jsi to zhasl. Já to nezhaslo. To zhaslo samo. To víš, no, voda. Voda a oheň nejsou dobří kamarádi. Hej, ani já to přeskočil, já na to sedu. Já už jsem ten parkour dal. Au. No pojď tu. Jau, jak jsi tu? No pojď už tu. Ani s tím nebo končím. Au. A sorry. Tak se nezahučuje zase do té díry. Já. Hej, já se buknutej. Ti pomůžem. To jsi taky... Dobre, tak už to neskáču, už to neskáču, už si to počkej, obejdu. Počkej, já tě portním k sebe. Ne, počkej, já chci si zkusit ty pysny, neportuj mě. Dobre. A neházej tam už kudy na ty pouštny. Dobre. Uvaž se. Jde to dať, bez toho, aby si zničil ten string. Těsně. Tak to ne. Ale už to bylo těsný, jo? Už to bylo těsný. Ale tak toto ne. Ale jde to bez toho, aby si to zničil. Já jsem taky plánoval, že já mu dělám takovouhle podobnou past, akorát, že...
Tak to zapojení se mi trošku Jsem to mal tak, že se to prostě nedá, ale dá se to. Dá se to, dal jsem to. No a teda s diamanty. Pečení si. To nesu. To nesu. To nesu. Nejsou, no. Nejsou. Ej. Ty jsi taký cheater. Já se tam s tím ještě hraju, udělám ti tam pěkný ukončení. No, i. Ne, ne, oni jsou tu. On řekl, mu treba najít. Nikde nikde budou bez tak, oni budou v té peci. Někde no, schovaný. Možná. Oni tam schovaný v té peci, já si to myslím. Kdyby ještě mohli být v kovadlině, se dá něco takhle schovat, nedá. Ej, počkej, on tady bude někde čistka určitě schovaná, ne? To je úplně jasný, co? Ta čistka tu je schovaná. No i tady kam, chcem se aspoň k něčemu přiblíž. To nic není. To nic taky není. Čekej. Slepý. Já dělám slepý. Vez tak tady žádný nejsou. No jsou. Koukáš? Tak proč jsi tady dal obsidian, že to nejde zničit? Už jsem to pochopil, jak jsi to říkal. Tak ale prostě jsou tu někde v tomto. Mám je. Já jsem viděl tu díru. A už tam nejsou. Ale byli tam, mám to natočený, mám to natočený. Pozerej a nechaj jich a ti už začou ukážem, či to věš. Čekaj, zraz a pozeraj. Já to znám. Alebo toto tu je dobré aj. Já nevím, jak se to dělá, ale znám ten trik. Počkej, to je jedno. On se zvedal, to tam celé vypadne. Tak aj kreš ty chlapče. Počkej, já prostě urobím ono. Tak. Můžeme jíst. Tak jo, tak jdem. Tak pojď. Okej. Okay. Hop. Do prdele. Aha, ale já jsem to věděl, že to uděláš. Je portněm. Nemusíš, tak já běžím. Pojď. Jaký šmej, tak počkej, jaký si dám já. Ajka, já tě budu sledovat. Spektátovat. Dáme survival. Nemám permission, sakra. Nemám permission. Díky. Tady jsi takové mídlo a tady prostě jsi takovou obtížnost. Tady jsi mídlo. Bude se ti hodit a dej si obtížnost, to je jedno jakou. Tužíš, co by tady mohlo být? No, TNTčka. No, a teďka pod kterým? Napovím ti, je jich celkem 8. Pod 8 prešupli tam a je TNT. Tak si vyber. Jak to chceš udělat, jak to chceš projít. Tady právě vzniknul ten kráter, to boucho, tady v tom rohu. Tady v tom rohu mě to boucho. Hej, lidi, vidíte toho cheatera? Kudy asi se možná mohl počítat. Hej, to je hajzl. Tak pojď. Je. Ale víš, ty TNTčka tam byly. No. Když se potom pojáš na video na to první, tak to tam uvidíš, jak jsem to tam dával. Nie. Kdo to tu je čitorina? Já ti mám čitorina. Hele, zkoušel jsem to, proskákat to jde. A neníš to. Cigan. Neníš to. Tak to není ničím. Takhle, šup skákej. No, takže nemám Optifine. Kde pak nám to spadnu? Zekír, Zekír. Tak a pojď. Proč to s ní vidím s tím, dobře už. Poběž. Počkej, si dám speed. Aha, ale potom tam to... Ne, bo tam je ten parkour, takže ne. No, slimeík nám tam skáče. To já to nepomíl. Já jsem to proběhal přesně středom a nič. Doufám, to zkusíš projít, aby jsi viděl, pod kterýma to... Neníš to? Ej, jako fakt jsem to zkoušel, jde to skočit, tak to zkus. Jo. A vidíš, že seš tam. Nevím jak. Ne, mi se to... Ježišmarja, to je lama. Tak tě již tak dávno znovu to jídlo, když jsi umřel. Počkej, teraz tam. V mojem domě jsou příšery. Však je obtížnost. Tak pojď. Pojď.
Nyní stávám, že to jde skočit. No, kolem dveří jsem to nedal. Cože? A hop. Věř mi, jde to skočit, no vidíš. Vybav se. Aha, arena. Cože? Funguje to dobře, já. Akorát než tvoje počkej. Nein, já horím. Tak to nedám. Hej, to se spawnuje vždy. Jedna, dvě, zekir, hezky umře. Funguje to. To se nedá. Lidi, paráda. Paráda. To se nedá. Zaparknem k tebe. A furt se spawnuju nový, jo, já tady mám ten Fifpof, tak ti to ukážu, jak tady paká ten redstone. Kde pak jsi? Tu. Nevidím. Sa to laguje. Já tady jsi. Vidíš tam ten Fifpof? Tak to tady však obejdi, no. A nevím, jestli tě nebudou střelovat skelety. Je to nemám načítané bloky. To je pravda, že jsi toho fakt docela tak. Ty jsi se tu zalagoval. No, pravda je, že se to docela fakt laguje. Asi jsem to trošku přehnal. Dal jsem se celkem 6 taků vajec od příšer, takže... Si... Tadyž tak rozbíj ten redstone, někde ten repeater. A ono to přestane. Tak dobré, ale tak tam je to. Já to rozbiju tady na druhé straně, ten flip-flop. Tak. Je to tam TNTčko dobré? Nebo víš co? Tak vypni obtížnost. Vypni obtížnost a pojede to. Píš. Kašu na TNT. A dobře jsem to vymakal, co? Však se nám skočí pro ty věci, jestli chceš. A věř mi, všichni čemu budou. Hej, vidíš to? Ještě je to zálohovaný. Bum. A to si toho tu dal veľa. To se nedalo prežiť. Možná, já jsem to trošku přehnal, říkám, já jsem dal do každého 2 staky od toho. Víte, ví už, co se tady stane? Já doufám, že i tady to bude fungovat, jak si představuju. Co pak? Tak, a teďka ještě, co tam máš napsáno? Dál? Já doufám, že jsi to napsal. Co to máš? Není to. Idiote. Idiote. No ale co jsem ti tam ještě napsal? Poslední větu. Zmáčkni tlačítko. No a ne, tlačítko tu je. No a čo? Paráda, funguje to. Funguje to. Ježišmarja, to je idiot. No tak si umíš muset zmáčknout znova. A nebo tam proběhni, no. A už tam nestojí na kolejišti. Je, vol to jim projelo. Kde tu je? Tady. Jej. Co na to? Pěkný, co? Idioto. Pěkný, co? Tak jo, tak. Už to máš dostat sebou, dobře, zvládnu si to. Nejde to. Ono ti to nefunguje, počkej. To nefunguje. Tak to... Když před to. Goodbye. Když tak teďka bude, jak jsem to tady zapojil, je to fakt úplně primitivní zapojení tady to. Fakt je to úplně primitivní. Počkat. Tak to asi ukončíme, ne? Vazik jde. Tak to ukončíme. Takhle. Tady? Počkej, výlet do výšky. Sem? Ne, počkej, si dám dohlednost větší a leď iba. No. Ještě. Dobré. Hej. No nic, tak pojď, ukončíme to, ne? Končíme to? Čak už to ostaň. Jau.
blokovat. Ne, jak se mohu umřít. A on má brnění. Jasně, už to chápu. Já mám tu brnění. Co si nevšiml? To počkej, si jenom dole. Je, víš, koho máš nahoře? Na soše? Koho? Vidíš skeletona. Sukem? Počkej. Pojď se podívat. A pojď se nahoru. Tak já to mě vidím. Tak si zvyš render distance. Já si dám kreativu a si tam přijdem k němu. Nebo tam je normální skeleton, já nevím. A creepři, zombíci tam jsou. Počkej, člověk tu nic nie. A oni jsou vevnitř, já to vidím vevnitř. Já ti pošlu screen. Tak. Udělal jsem screen, tak chtěl ještě tak... A ne jako vevnitř, oni v té soše. Aha. Jsou tam, že jo? Já si dám kreativ. Nějaká party tu? Vidíš je? Mhm. Tak jo, tak to ještě tak ukončíme, ne? Počkej, já si to s nimi pohovorím. Jaj, pomalu, po mně jde slime. A já mám survival. Umři, si. Umři. Paráda, rozstřískal jsem ho na... Ten toho zombíka nejde do regeneration. Či to musí být healing? Healing, myslím. A healing. Už je mrtvý. I nahoře má skeletona ještě. V ruce má skeletona. What's up? A v druhý ruce máš dva creepery. Tak jo, pojď ukončíme to. Je tam peaceful. Au, au. Au, jak jsem to mohl vytnout? Tak to ukončíme, ne? Mhm, počkej, pak. Ven? Já to nevyhodím snad. Já jsem tady rozbil slime, čili teďka vyhodím tady to. Au. Jebo vyhodím. Tak to ukončíme, ne? Počkej, si dáme ještě fight na konec. Ne. Jsme měli fight tu dost. A ty máš kreativ. No to, jo, nemám. Kreativ. Tak počkej, nemůžu jít, no. What? Počkej. No? Nic. Nic. Teraz? No furt nic. Vata. Asi nějaký lag. A já ti pomožem. Víš, no. Tak pojď, jak to ukončíme, mám pěkný západ slunce. Počkaj. Něco urobí. Co to vás bude? To bude něco na mě. Ach jo. Strange. Mně to bylo jasný, jak jsem viděl ty bublinky. What's up? A jo, prosím tě. Sejtě, fuk, nemůžu jít tam. Au. Ne, 360. Ne, ne, ne. Oh. Počkej, já si jdem do 360, aha. Whee. To jsem že skvěš. Ne, pojď, ukončíme to. To pojď tu hore. Ok. A ty mě zase schodíš dolů, mě to je úplně jasný. Tam. Aha, já mám ten strange. Ach jo, to je idiot. To je ještě 10 sekund, tak si to musím užít. Já tě mám 10 sekund, jak 10 sekund. Máme jíka nahráno třeba 30 minut. A dlouho mě nemohu hitnout. To mě mám strange, joj. Vyzvaď ani to vzduchu. A já tě nemůžu fu hitnout, to není fair. Počkej, teraz mám vyzkoušej. Furt nic. Aj, vád, že mám survival. Cheater, počkej. Cheater, cheater, cheater. Ne, počkej, počkej, počkej. 360. Vidíš, že mám survival? Bez tak to máš nějaký načítovaný kreativ, že umíráš právě. Jo, no, už tě můžu, už tě můžu. Já si dám preč main point. Ty... Dead point. Co máš main point? No, co mi to laglo. To jsem viděl. Dead point.
Ale chvilku trvá, když tě hitnu, tak to chvilku trvá, než odletíš. Tak čo? My si dáme zpět a budeme se prostě za seba. Pojď sem. Parkour. To je švej, teďka by se ti to neláko, nebo mně se to neláko. A páči, nefungoval, jsem to ti začaroval tak, že když to otevřeš, tak už to nezavřeš. Aha. Proto jsem tam dal taky ty páčky, kdyby tam byly tlačítka, tak by to fungovalo. Jo! To funguje. To prdele. To nefunguje. Tak dobrý, ne? Už. Já to mám pojistku jako tu druhou páčku. Pojď, dáme společný salto F5 do lávy, ne? No tak dobré. Ne, že mě zase schodíš. Vedle, vedle. Yeah. Ej, to je taký švindl. Au, co mi to tady šije? Je tady klušáky klíště. Miley Cyrus. Jau, co to je za klíště tady to? Hej, to je taky šmejt. No počkej. Jedna, dvě, gorote, gorote, to potopí. Tam mě můžem skočit. No a ty mě tam schodíš, ne? Hej. Já jsem se do něj zachytil. Ne! Aha, jsem chtěl taky, ale kurva, to je špej. Jak uniknu mega ze kilo, spíš ten by měl uniknout mě. Preč? Myslíš, že mě utečeš? Myslíš, že mě utečeš? Aha. To je ten hajzl. Já jsem celou opět zdrýstal. Hej, on je zase někde nahoře určitě. Já jsem tě viděl na minimapě. Najdi si mě. Já jsem tě viděl na minimapě, jak jsi šel naopak. Pojď, najdi si mě. Ježiši, kde nás nebude. Tu je. Tak dobrý, tak už to ukončíme, ne? Ne. Ne, tak ne, tak pojď. Ještě se ponad. Útok. Cigani. A tě mám cigani. Já jsem totiž běžel pár bloků za tebou. A šikana, jsem v rohu, jsem v rohu. Na to ti stane. O to líp se budeš mátit. Děkujem za boost. Děkujem za boost. Říkáš takový boost. Jo, díky. No pojď, hop. Jo. Jo, já jsem bukný. Pojď sem. Já tě vidím. Já tě vidím. A nemůžu tě hitnout, sakra. Ich bin quick, my rifle. Nech toho nepočet zase pošlu do mop arény. A to jsem vymyslel geniálně. Ale jsem hlavně rád, že to funguje ten redstone. Že tady ten redstone fungoval. Kakame. Jo. Ti dám. Je tady ničit všechno. Počkej, tady něco boucho. A pak, že tady ty TNTčka nejsou, co? Se pojď pojď do první místnosti. No však dobré, já to vidím na ty minimapy. A pak, že tady ty žádný TNTčka nejsou, viď? No počkej, však teď si tě podám, teď si tě podám. 38 minut. Kde seš? On je bez takové vnitř. Bez takové vnitř. Zase lítá. Vidím Nick, tak nekecej. Já se ho proskáču a hned jsem u tebe. Jajajaj. Jaj. Víš, má na to vlastně neproskáču, on tady ten hajzl zničil let. Dobrý. Ale ohej, mě tady hodně dlouho už štve.
Pojď sem. Já jsem tu. Nejseš, já tě nevidím. To je taková paráda, když už tady není. Ty blbý pysny. Ježišmarja, ne! Já jsem zase spadnul tou tvojí posranou dírou. To snad není možný. A počkej, však teď si tě najdu. Vylezu si tady pěkně na rozhlednu. A najdem tady toho... šmíra. Tady seš. Už tě vidím. Tamhle seš. Prošel dveřma. Jsem viděl, jak tam utíkáš, ale viděl jsem bublinky, tady seš. Tamhle je. Kdybys to byl aspoň našel ty bublinky a neutíkal, tak bys nebyl vidět. Počkej, já si tě najedu. Někde tady do mě šije, pomoc. Hej, on má zase debilní strange. Ale mám iba dvojku. A nemám skin, mám skin. Hej, proč se nemůžu vytnout? Jo, jo, jo. Kdo máš HP? A hož mi to skončilo. Plný HPčka mám. Já mám ten krátký, si to musím prodloužit. Že mě nevidíš, že mě nevidíš. Nevidí, nevidí. No a čo, ani ty mě. A ty ani nevíš, že jsem. To se neudělal moc dobře. Nevím, tak pojď, ukončíme to. Myslíš, že tě nevidím? No ani ti už nevidíš, teď mi to jasný, ale... Předtím jsi neviděl. Předtím jsi neviděl. Kdybyš tak někde nahoře za tebnou šnejt. No ať ukončíme to, myslím, že být telefon, mám posledních 5%. Tady seš. Pojď, ukončíme. Já tě vidím v zemi. Vidí stojí zeme. Já nejsem ale v zemi. No, já jsem tě viděl. A ty, že jsi mě viděl, prosím tě. Wow, hacker. Já dělám hacker, já nevím, kdo tady má survival a přitom nejde mátit. Pojď, ukončíme to. Haló, Zekir. Ducho, ne. Ducho, ne. Jau. Já se tě hitnu ani nevím jak. Hituju tě a to seš neviditelný. To jsem, panečku, profík. Vidíš to prasa? No viděl jsem to prase. Za tu. Pojď parkour, ani jednou nespadnu, dobře. Na jeden zátah, pojď, pojď, pojď. Au. Cheater, cheater. Já mám ještě užít ten strange? Může být 30 sekund. Kde je? Jo. To je nejlepší, já tě hitu a to seš přitom neviditelný. Au. Ne, pojď, fakt už to ukončíme. Končíme to, pojď. Jau. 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 Nechaj to. Au. Nechaj to. Moje. Tam. A já mám tvoje. Nic není tvoje. Ti ho pečím, hej. Když má na tebu konce moc schoří. Jo, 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 teď byl ta lak, teď to chvilku trval, než jsem začal umírat. To je cheater. Aha. Ne, pojď, pak už to ukončíme. Au, au, au. Ježiš, to je lama. To je lama. Au. Ty lama. Hele, mě se teďka dva šípy mrtě odrazily. Třetí. Čtvrtý. Se ode mě čtyři šípy odrazily. A je to tam zase háží z lahvičky.
Vidím, jak hoříš, vidím plameny. Já vím. Au. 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 Nein. Jehehe, to je lama. Jedni a to tady do jste... tebe šílu jak cip. Au. Rozruš. Dohor. Dobré. Ale hitnu jsem tě ještě na pos... Ne, pojď, pak už to ukončíme. Rong. No už prestaň hory. To je jen takový, to je jenom běhá oheň. Vodu. Když se dostaneš? Akorát když spadneš dolů. Spadni dolů. Spadnu dolů? Možno. Spadnu dolů. Kolečko, to také funguje. No, funguje. Jde si, pojď, už to fakt ukončíme. Já to nebudu zase renderovat 3 hodiny. Ale tady seš. Pojď, ukončíme to. Jo, turbo. Tak jo, tak já to ukončím bez něj. Když nechce. Tak lidi, my se tady s vámi pro dnešek loučíme, doufáme, že se vám video líbilo. Víš, teďka na konci to byly trošku zmatky. Zekir tady hlavně pořád čítuje, tam je třeba z něj jdou furt plyny. A my se s vámi tady pro dnešek loučíme a děkujeme vám za shlédnutí a zase někdy ahoj. Čus. Připojila tam úplně, ale na tě pojíšu. Tak pojď. Kde jsi, tu jsi? Ne. Nekvalitní creepery. Jo, tak sadu. Hej, ne. Svěpka. Ježiš, moda. Tak a ta... Wow, kolko jich tu je. Tu pojď. Víš, já teďka na tebe koukám F5, takže vím, co se děje. Tak uvidíme, co poješ na toto. Žiju. Čo? Sice se třema srdíčkama, ale žiju. Čítel. Já tě mám čítat. Ne, děkuji. To už neprežiješ. Počkej, prostě je větší. Creeper. To. Paráda. Já tě tady eliminuju ty creepery. A někdo pak přijde o svoji stavbu. Pojďte chlapci. Jo. Přežil jsem. Au. Už ne. Dobře, umřel jsem až potom. A mrtě dlouho jsem to přežil. Tak pojď. Ja. Padáme. Počkej, tam byl nějaký bedrock. Ty jsi tam rozstřelil bedrock? To je fakt bedrock. No. Tak proč mám v ruce bedrock? To jsem ho já tam vyhodil. Chceš? Aha. Hop. Hej, no myslíš? A jsem nahoře. A chceš ještě nějaký hlíny. Jsou ještě hlíny. Au. Hej, to je šmej.
Vieš čo? Ja ti to urobím tak. A teraz? Mám meč. A slime čo tam ide? Poď, mi ide. Slimesky. Máš tu creepera. Kde? No ale tu není. Tu. Au. Čo bolo? Tu máš. Tu máš. Žebrak. A tam žebrak. Já už ti jdu svoje mově zo spodu. Počkej, ještě trochu zabijem. Já tady rozpřílím ty slimy. Tu má slime boy. Já nechci žádný slime boy. Chceš creepera? Ne. Já ti tam dám zombíka. Ti ho zabiješ. No tak pojď. Jo, ale kolik jsem jí zabil. Jo, ale kolik jsem jí zabil. Jedného. A tu máš meč. On ti ho zabral ten meč. On má ten meč. To mě jedná, ho zabil. Máš meč? Ne. To nechci. Toto? To? A já budu muset za chvilku, já budu muset zase jít, jo. Dobře. Dvoch. Dál, tak čo tak troch. A já fakt už budu muset jít. Mhm. Troch už nedal. Tak jo, tak. Lidi, my se s váma už pak pro dnešek loučíme a zase někdy ještě ahoj. Natáčeš? Jo, natáčím.